Dobrý den, jmenuji se Tomáš Cibulka, jsem z restaurace Rá terasa. Dneska nám tady přivezli krásného halibuta, tak vám ukážeme, jak se filetuje. První věc, když vám přijde ryba, tak je důležité si zkontrolovat tu kvalitu. Jo, první samozřejmě je čich, jestli ta ryba voní, jestli nesmrdí rybinu nebo něčím zkaženým. Další věc je, když si vlastně šáhnete rukou na to maso, tak to maso musí hned pružit, hned se musí vrátit. Tam zůstane důlek, třeba 3 vteřiny, tak to maso už není tak čerstvý. Další věc samozřejmě žábry, oči. Žábry musí být krásně červené, barva nesmí být hnědá. My samozřejmě objednáváme ryby bez hlavy, takže vám to nemůžu ukázat. Ale tahle ryba je nádherná, čerstvá, má asi 16,5 kg. Takže pak moc krásná ryba. Takže vám ukážu, jak se vlastně filetuje. Ta ryba má 4 filety, 2 jsou nahoře, vlastně takhle rozdělený. Ty jsou větší, ty jsou vyšší, dole jsou další 2, ty jsou trošku nižší. Ta ryba vlastně je to patýs, tím pádem něco takový zajímavý, když se ta ryba narodí, tak vlastně pluje takhle. Čím začne být těžší, tak se začne jakoby obracet na tuhle stranu. Tím pádem tahle ta strana je tmavší, když se nepřítel kouká ze zhora, aby viděli, aby byla maskovaná s tou zemí. Když zase se kouká jakoby ze spodu na tu rybu, aby byla světla, aby byla maskovaná, protože to jakoby je obloha. Tím pádem není to vidět, ale vlastně, když se narodí, tak ta ryba má po stranách 2 oči, jako klasická ryba, jako losos, morský vlk. Ale postupem času, jak ta ryba jakoby se obrací takhle na plocho, tak jedno to oko se jí přesouvá k tomu druhému, aby se správně viděla. Tím pádem i tyhle ty vlastně ploutve se začínají rozšiřovat, aby se nepřeklápila ta ryba. Takže, jak začínáme? Já vždycky začínám takhle od spodu, tady vidíte takovou tenkou linku, to vlastně je jak je páteř, tím pádem jsou vlastně takhle ty filety oddělený. Takže já začínám takhle od spoda, zapíchnu ten nůž úplně až u toho ocasu a podle té linky jedu a vlastně můžete slyšet takový klapání, to je to fakt, že narážím vlastně tou špičkou nože o tu páteř. Jo, vidíte, ten filet je hodně vysoký. Takže takhle pojedu úplně ty dva filety odříznu. Přímo pořád takhle podle té linky. Tak. Jsem se dostal úplně takhle na tu páteř. A začínám takhle od toho ocasu, že vlastně to maso odřezávám tam od té páteře. Jo, takhle si to odříznu. Tady žádný maso není, to nic s tím nepokazím. A takhle vlastně to maso pomalu od té kosti, od té páteře dostávám. Jo, takhle opatrně, když budete moc tahat, to maso zase bude od té páteře až moc odloupávat. Tím pádem vám tam určitě ještě něco zůstane. No, takhle postupně to vlastně od té páteře odřezám tak, aby tam byl co nejmenší ořez. Samozřejmě ta páteř si, nebo ta kostra je dobrá, dá se použít na výborný vývar, ale čím méně toho tam necháte, tím líp. Takže rybu máme vyfilovanou na tohle krásné 4 filety. Teď filety musíme začistit, protože tam jsou místama, tady jsou takovýhle tuky, vlastně to všechno musíme odříznout, aby ten filet byl krásně čistý. Takhle všechno to budeme schovávat, protože to je úplně super na ty vývary. Z toho halibuta jsou extra dobrý vývary. Potom tady, když se tady kousek přiblížíš, tady vám občas můžou z takový kostičky. A teď se dejte pozor, protože nejsou vidět, ale samozřejmě potom by vás to docela mrzelo. Jo, takový úplně drobný kostičky. A ty si musíte dát pozor. Tak, no. Takže si jenom lehce odřízneme ještě tak spíš na krásu, než na účinek, protože tyhle ty věci vlastně už tam tolik ani nevadějí. To jsou většinou ty rybí tuky, který potom při tom pečení nebo při tom poširování sami odpadnou. Tak, tady ještě takhle na konci to zaříznu. A teď vám ukážu, protože ten halibut nebo většina těch patizových ryb se nedá jíst tou kůži. Ona je hrozně pevná, je hrozně nepřístupná. Takže, takhle jak máte filet, otočíte si ho, pěknete si konec toho filetu, takhle nožem zaříznete a teď vlastně takhle pořád budete tady tou rukou spodní tahat a tím nožem proti tomu. A takhle jak to vidíte, tak se vám to krásně od toho ten halibut od té kůže odřízne.
Nemusíte se bát tolik na ten tlus tlačit, protože ta kůže je hodně pevná, je taky neproříznete, ale pořád musíte mít takový lehce sklon, lehce sešikmenej, abyste naopak nezajížděl se moc do toho masa. Takže takhle pokračujeme. Tak, kůže je dole, taky se dá použít na vývar, určitě je moc dobrá. A takhle máme krásný čistý filet, který si zase potom lehce začistíme u těch nečistot od toho nezhledného tuku, protože třeba tady ten tuk po tom upečení on začne hrozně černat, takže je lepší, když tam není. Samozřejmě doma to asi nepotřebujete, ale my v restauracích to začistíme tak, aby to bylo všechno krásný. Tak, zpátky tady k té kostře, tady jsem vám ji nechal. Když budete mít hodně masa na těch kostích, dá se takhle vlastně prstem to všechno odebrat, což je prostě jako dobrý maso. To maso se dá použít do různých terinek, můžete ho, ono je takový namletý, můžete ho prostě z toho nějakou rybí dobrou terinku nebo takovou rybí paštiku. A jinak ta kostra je určitě dobrá na vývar. Na dobrý rybí vývar se zeleninou, s vínem, dá se takhle lehce nalámat. Dá se prostě vzít do hrnce a uvařit jí. No a to by bylo teda do mě všechno. My tady halibuta podáváme vlastně s takovým zeleninovým ragu, šafranovou omáčkou, tak ho přijďte k nám ochutnat, budeme se těšit.